V roce 1914 začala první světová válka a Srbsko během 4 let války přišlo přibližně o 10% svého obyvatelstva, což je děsivá statistika. Mezi těmito ztrátami však nejsou pouze vojáci, ale taktéž civilní obyvatelstvo, které se stalo terčem vojsk ústředních mocností. Na rozdíl od zločinu druhé světové války, tyto zločiny zůstaly zapomenuty a právě proto si je zde připomeneme. Nejdříve se podíváme na ústřední postavu tohoto videa, její doktor Archibald Rais, který během první světové války vyšetřoval válečné zločiny na území Srbska. Archibald Rais se narodil roku 1875 v německém Hausachu do rodiny zabývající se vinařstvím. Vystudoval v Německu střední školu a na vysokou školu odcestoval do Švýcarska. Zde získal titul doktora filozofie a ve svých pouhých 22 letech se stal soudním znalcem se zaměřením na fotografii. V roce 1906 byl jmenován profesorem forenzních věd na univerzitě v Lausanne ve Švýcarsku. V roce 1909 založil na univerzitě vlastní studijní program s názvem Institut forenzních věd. Během svého působení na univerzitě napsal 2 významné knihy o forenzní vědě. První s názvem Soudní fotografie v roce 1903 a druhou Manuál forenzní vědy, díl 1 Krádeže a vraždy v roce 1911. Z jeho studijního programu vznikla samostatná vysoká škola, která funguje dodnes. Jmenuje se Škola kriminálních věd a stále sídlí ve švýcarském Lausanne. Hned na počátku první světové války byl pověřen srbskou vládou jako nezávislý vyšetřovatel, aby vyšetřil válečné zločiny na území Srbska. Tyto zločiny mapoval a fotografoval po celou válku. V roce 1915 dokončil svoji první válečnou knihu, kterou nazval Zpráva o zvěrstech spáchaných rakousko-uherskou armádou během první invaze do Srbska. Kniha byla vydána britským nakladatelstvím v roce 1916. První kniha se věnovala pouze zločinům spáchaných rakousko-uherskými vojáky v roce 1914. V roce 1915 se k Rakousku-Uhersku a Německu připojilo Bulharsko a většina Srbska byla obsazena vojsky ústředních mocností. Rais se poté společně se srbskou armádou stáhl přes Albánii do Řecka. Ještě před ústupem zmapoval rozsáhlé zločiny spáchané nejen rakouskými, ale i německými a bulharskými vojáky. Na základě toho vydal svoji druhou knihu s názvem Porušení pravidel a zákonů války spáchané rakousko-bulharsko-německými vojsky. Dopisy kriminalisty na srbsko-makedonské frontě. Druhá kniha vyšla v roce 1919. Jeho knihy obsahují přesné popisy činů, výpovědi svědků, přesná jména poškozených i pachatelů. Obsahují i fotografie, které sám vyfotil. V posledních dnech války se vrátil zpět s vítěznými vojsky a byl svědkem osvobození Bělehradu. V roce 1919 byl v týmu srbského velvyslance na pařížské mírové konferenci, kde referoval o válečných zločinech, které vyšetřoval. Po první světové válce vzniklo království Srbů, Chorvatů a Slovinců, v jehož službách zůstal až do své smrti. Po válce byl pověřen dalším vyšetřováním válečných zločinů a své výsledky publikoval mimo jiné v novinách většiny evropských států. Po válce se také spolupodílel na vytvoření první policejní akademie v Novém srbském státě. Taktéž pomáhal s vytvořením pobočky Červeného kříže v Srbsku. Zemřel 7. srpna 1929 a je pohřben na bělehradském hřbitově Topič-der. Ve své závěti uvedl, že chce, aby jeho srdce bylo pohřbeno na hoře Kajmakčalan, která se dnes nachází na hranici mezi Řeckem a Severní Makedonií. Urna obsahující jeho srdce byla úmyslně zničena během druhé světové války bulharskými nacionalisty. V Srbsku je po něm pojmenováno několik ulic a v Bělehradě je základní škola nesoucí jeho jméno. Abychom pochopili, proč k těmto zločinům došlo, musíme pochopit složitost tehdejší situace na Balkáně. Pokusím se ji ve zkratce vysvětlit. Po dlouhá staletí byl celý Balkán pod nadvládou osmanské turecké říše a docházelo zde k islamizaci zdejších národů. Na konci 19. století se postupně osvobodily nemuslimské národy,
tedy Srbové, Bulhaři, Rumuni, Černohorci a Řekové. Nově vzniklé státy měly zájem dále rozšiřovat své území na úkor Osmanské říše. Bulharsko chtělo expandovat hlavně do Makedonie a Trákie, srbským cílem bylo získat přístup k moři. Řekové toužili naplnit takzvanou megali ideu, tedy ideu Velkého Řecka, které by sjednocovalo všechna území obývaná řeky, včetně západního pobřeží Turecka. Nové státy vytvořily alianci s názvem Balkánský svaz a společně v roce 1912 zaútočili na Osmanskou říši. Válku vyhráli a získali nová území. O rok později se Balkánský svaz pokusil vyšachovat Bulharsko a společně s Osmany na něj zaútočili. Bulharsko válku prohrálo a přišlo tak o některá území. Do toho se přidala Albánská prezidentská liga, která chtěla uskutečnit ideu Velké Albánie. Celým problémem bylo místně neurčené etnické rozložení, jelikož se všechny národy dříve nacházely v jednom vícenárodnostním státě. Každý z těchto států chtěl této situace využít ve svůj prospěch. I přesto, že se zde budu věnovat zločinům spáchaných na Srbech, tak ani Srbové nevyšli z balkánských válek bez poskvrnky. Válečných zločinů se v té době dopouštili stejně jako další válčící strany. Již během balkánských válek bylo území Balkánu velmocemi popsáno jako vroucí kotel, který způsobí nový válečný konflikt v Evropě. Rakousko-Uhersko mezitím obsadilo Bosnu a Hercegovinu, což nebylo pochutí místnímu slovanskému obyvatelstvu. Rakousku-Uhersku se nelíbila srbská rétorika o sjednocení všech jižních Slovanů do jednoho soustátí a mezi státy panovala napjatá atmosféra. Ta vyvrcholila sarajevským atentátem, kdy člen revoluční organizace Mladá Bosna, Gavrilo Princip, zastřelil rakouského následníka trůnu. Mladá Bosna byla částečně napojená na srbskou rozvědku. To byl konečný podnět k vyhlášení války Srbsku. Vyhlášení války spustilo řetězovou reakci spojenectví a do konfliktu byl postupně zatažen celý svět. Rakouské velení nazvalo první útočné operace v roce 1914 příznačně trestnou výpravou, německy Strafexpedition. Rakousku se zprvu nedařilo Srbsko dobít, takže zde musely být nasazeny i německé jednotky. Německo se pokoušelo do války vtáhnout i Bulharsko, využívaje hořkost z prohrané druhé balkánské války. Bulharská účast na srbském tažení byla zpočátku spíše ekonomickou záležitostí. Bulharsko by se do války nikdy nepřidalo, kdyby neuzavřelo s Německem tajnou dohodu, kde Německo Bulharsku přislíbilo rozsáhlá srbská území, půjčku ve výši 200 milionů zlatých franků a modernizaci armády. Následně bulharský car Ferdinand prohlásil, že účelem jeho života je zničení Srbska. O velikém nasazení Srbů ve světové válce svědčí obrovské nasazení vojáků, četníků a civilistů při obraně hlavního města Bělehradu. V říjnu 1915 zde byl ponechán druhý prapor 10. pěšího pluku a oddíl bělehradských četníků. Byli obětováni, aby se mohl zbytek armády bezpečně stáhnout. Poslechněte si slavný proslov majora Dragutina Gavriloviče k obráncům Bělehradu. Hrdinové, přesně v 15 hodin bude nepřítel rozdrcen vaším silným útokem, zničen vašimi bombami a bajonety. Čest Bělehradu, našeho hlavního města, nesmí být poskvrněna. Vojáci, hrdinové, vrchní velení vymazalo náš pluk ze svých záznamů. Náš pluk byl obětován za čest Bělehradu a vlasti. Už se víc nemusíte bát o své životy, ty jsou už minulostí. A proto vpřed za slávu, za krále a za vlast. Ať žije král, ať žije Bělehrad. Hned při prvním útoku se rakousko-uherské jednotky dopustily válečných zločinů ve městě Šabac. Rais zde napočítal přibližně 4 000 civilních obětí a 1658 vypálených budov. Rozkaz k těmto zločinům vydal sám generál Oskar Potiorek. Záznamy taktéž mluví o 120 civilistech, kteří byli nahnáni do místního kostela, kde byli upáleni. V nedaleké obci Lešnica byl nalezen masový hrob, obsahující 109 těl mrtvých rolníků, kteří zde byli pohřbeni zaživa. V rámci stejného rozkazu bylo nařízeno,
aby byla těla oběšených ponechána viset na šibenicích, stromech nebo pouličních lampách celé dny jako odstrašující prostředek. Rakušané zde podle Riceovy podrobné zprávy používali zakázané výbušné střelivo. Hned z kraje války si Srbové všimli, že rakouské střely způsobují děsivá zranění, která vypadají, jako by jim v místě zásahu explodovala tkáň. Po zajetí rakouských vojáků zjistili, že náboje jsou označeny černým nebo červeným pruhem. Kulometné pásy obsahovaly kombinaci běžného a výbušného střeliva. V knize je uvedeno, že tento druh střeliva byl častokrát nalezen u českých vojáků. Rice se tomuto případu věnoval opravdu vyčerpávajícím způsobem a odhalil složení a konstrukci těchto nábojů. Kniha obsahuje i mnoho záběrů na způsobená zranění. Dalším případem porušování válečného práva bylo napadení sanitky Červeného kříže. Dle výpovědí svědka, jistého rakouského lékaře, spustili rakouští vojáci palbu na neozbrojenou sanitku a až později zjistili, že šlo o rakouskou sanitku. Koncem roku 1915 bylo celé Srbsko obsazeno a rozděleno do 2 okupačních zón, rakouské a bulharské. Německé velení rozhodlo, že nemá zájem obsadit jakoukoliv část srbského území, ale převzalo kontrolu nad železnicemi, doly a lesními a zemědělskými objekty v obou okupovaných zónách. Pro tuto činnost byla účelově založena německá orientální společnost, německy Deutsche Orientalische Gesellschaft. Rakousko-uherská okupace měla byrokratický a vojenský řád a mnoho vedoucích úředníků bylo slovanské národnosti. V Srbsku bylo zakázáno vyučovat srbštinu, bylo zakázáno psát cyrilicí a nesměly se nosit tradiční srbské oděvy. Úředním jazykem byla stanovena němčina. Situace s popravami vyvrcholila v roce 1916, kdy úřady vyhlásily stanné právo. Popravovalo se prakticky za jakýkoliv přestupek. Pokud byla u někoho nalezena lovecká zbraň, tak byl popraven jak její držitel, tak i jeho příbuzní včetně dětí a jeho dům byl zničen. V roce 1917 vypukl v Srbsku hladomor, jelikož se rakouské úřady a německá orientální společnost rozhodly doslova vyždímat srbské zdroje. Z údajů rakouského vrchního velení se dozvídáme, že do poloviny roku 1917 bylo do Rakouska-Uherska vyvezeno 170 000 kusů dobytka, 190 000 ovcí a 50 000 prasat. Za mnohé ze zvěrstev jsou odpovědní vojáci rakousko-uherského 42. pěšího pluku chorvatské zeměbrany, přezdívaný Ďáblova divize. Na tomto pluku je zajímavé to, že byl složen výhradně z Chorvatů a jeho plukovním jazykem byla srbochorvačtina, na rozdíl od běžně používané němčiny nebo maďarštiny. Důstojníkem v této divizi byl mimo jiné Slavko Kvaterník, který po válce spolu založil chorvatskou nacionalistickou organizaci Ustaša, která se během druhé světové války zapojila do nacistického vyvražďování Židů. Rakousko-Uhersko zakládalo na okupovaném území polovojenské oddíly složené z muslimských Albánců. Jejich cílem bylo zastrašování civilního obyvatelstva a boj se srbskými partizány. Albánské klany v kosovském Novém Pazadu a kosovské Mitrovici se dobrovolně nabídly, že budou rekrutovat dobrovolníky z Kosova a severní Albánie. Nakonec se jim podařilo sehnat 8 000 dobrovolníků a v roce 1917 Rakousko-Uhersko vytvořilo speciální vojenský prapor složený z albánských dobrovolníků, bosenských četníků a osmanských důstojníků. Tento prapor je taktéž odpovědný za mnoho z válečných zločinů. Dalším fenoménem rakouské okupace byly pohlednice, na kterých jsou vyobrazeny popravy místního obyvatelstva, které popravují usmívající se vojáci. Tyto pohlednice bylo možné zakoupit na oficiálních prodejních místech rakousko-uherské armády. Rice tyto pohlednice sbíral, nashromáždil jich obrovské množství a později je předložil na mírové konferenci. Během okupace bylo do rakousko-uherských koncentračních táborů deportováno asi 200 000 lidí. Mezi hlavní tábory patřil rakouský Mauthausen, bosenský Doboj a Velký Meder na Slovensku. I v českých zemích jsme takový tábor měli, nedaleko Broumova. Po válce byl za tímto táborem nalezen hromadný hrob s ostatky 2674 lidí. V koncentračních táborech panovaly příšerné podmínky a 10 000 lidí zde zemřeli.
Prakticky celá dětská táborová populace zemřela během epidemie tyfu v roce 1918. Tyto deportace do táborů se staly v roce 1917 mezinárodním skandálem, který iniciovala španělská vláda ve spojení se Svatým stolcem. V únoru 1918 se těmto případům začal intenzivněji věnovat Červený kříž. Válečných zločinů se v Srbsku dopustily všechny armády ústředních mocností, zatímco německé a rakousko-uherské jednotky zločiny nejčastěji páchaly z důvodu zastrašení obyvatelstva, vykořistění zdrojů nebo v rámci odvetných akcí, tak bulharská armáda srbské obyvatelstvo od počátku systematicky likvidovala nebo násilně pobulharšťovala. Bulharsko nasadilo na srbském území i různé teroristické skupiny, mezi které patřila i vnitřní makedonská revoluční organizace. Tato skupina měla bojové zkušenosti z balkánských válek, už v této době byli její členové pověstní svojí brutalitou. V meziválečném období se vnitřní makedonská revoluční organizace dopustila mnoha zločinů a atentátů. Spáchala atentát na jugoslávského krále Alexandra I. a na bulharského premiéra Alexandra Strambolijského, který po válce spolupracoval s vítěznými mocnostmi. V té době začala spolupracovat nechválně známými chorvatskými ustašovci a dokonce i s vládou Sovětského svazu. Ve 20. a 30. letech byli postrachem Jižního Balkánu a provedli mnoho bombových útoků. Po druhé světové válce nechala jugoslávská vláda postavit na bulharské hranici nepropustné hraniční pásmo jenom kvůli agentům VMRO. Bulhaři se na okupovaném území chovali velice agresivně. Podle výslechů svědků se často stávalo, že Bulhaři během svého postupu zavraždili každého, kdo se jim dostal pod ruku. Často se tak oběťmi stávali rolníci na svých polích. Rais ve svých zprávách popisuje, že Bulhaři svým obětem často zaživa odsekávali různé části těla. Okupační správa na získaných územích zlikvidovala srbské starosty obcí a měst a na jejich místa dosadila tzv. Komisionáře. Komisionáři byli často příslušníci bulharských militantních organizací jako například Četa, Bulharský revoluční ústřední výbor a nejvyšší makedonsko-adrianopolský výbor. Tito noví komunální vládci zadržovali dodávky potravin, které společně se svými přáteli rozprodávali za přemrštěné ceny. Rais odhalil i písemnosti, které zde zanechala bulharská okupační správa, ve kterých stálo, že často docházelo k popravám v budovách obecních úřadů. Důvodem poprav je často uvedeno prosté je Srb. V roce 1916 se cílem řádění stávaly častěji ženy a děti. Jelikož muži začali být deportováni do Bulharska, kde byli posláni do práce nebo do armády. Bulharští úředníci často zneužívali svých pravomocí a nechávali si platit vysoké částky za propuštění deportovaných Srbů. Ti však byli po návratu domů ihned deportováni zpět. Deportovaní Srbové také pracovali na vytváření obranných pozic pro bulharskou armádu na Soluňské frontě. Došlo zde i k prvnímu použití plynových komor, kdy byly do zapečetěných budov zavedeny trubice připojené k výfukům nákladních aut. Takto byly zabity tisíce lidí. Bulhaři si dali záležet na zlikvidování srbské inteligence. Popravováni byli učitelé, náboženskí pracovníci, intelektuálové a mnoho dalších lidí střední třídy. Rais v knihách odhaluje jména pachatelů, mezi které patří například Krsta Leonda zvaný Londev, jeden z komisionářů, který se potuloval po okupovaném území v oblečení pravoslavného kněze, pod kterém nosil své zbraně, okrádal a vraždil místní obyvatele. Mezi jeho komplice patřili Pavle Hristov, Panta Šiškov, Georg Popov a mnoho dalších. Podíváme se i na konkrétní případy válečných zločinů. Pár dní po vyhlášení války Srbsku v říjnu 1915 se bulharské jednotky dostaly do tehdy srbské obce Štip. Společně s bulharskou armádou dorazila i vnitřní makedonská revoluční organizace. Společně plenili celý okres a po obsazení obce zjistili, že se zde nachází městská nemocnice, ve které se léčilo asi 120 srbských vojáků. Velitel Aleksandar Protogerov 26. října 1915 nařídil svým vojákům, aby srbské vojáky odvezli k nedaleké obci Ljuboten, kde byli popraveni.
Po válce byl hromadný hrob s vojáky exhumován a případ byl objasněn. Zástupci Srbského království předali důkazy poválečné spojenecké válečné komisi a bylo obviněno 500 konkrétních podezřelých. Zde však nastal problém. Původní rozhodnutí z mírové konference z roku 1919, že válečné zločiny budou souzeny zvláštní mezinárodní komisí, bylo zrušeno. Případ štipského masakru tedy připadl bulharským soudům, které žádného z obviněných nikdy neodsoudili. Štipský masakr je však pouze jedním z mnoha podobných, které se děly až do konce války. Dalším příkladem je surdulický masakr, který se udál v lesích u města Surdulica. V rámci zmíněných deportací do Sofie a přilehlého okolí se udála masová vražda, která je dnes známá jako surdulický masakr. Od prosince 1916 byli příslušníci srbské střední třídy zadržováni bulharskými hlídkami, které jim tvrdili, že budou převezeni do Sofie. Následně však byli popraveni. Takto zde pokračovali až do února 1917. Během necelých 3 měsíců zde bylo popraveno přibližně 3000 osob. Podle výpovědi rakouského plukovníka von Lustiga Bulhaři sbírali bývalé srbské vojáky, učitele a různé funkcionáře, které později odváželi do přilehlých lesů a hor. Brali sebou rýče a po nějaké době se vraceli už bez vězňů. Bulharští důstojníci se popravy ale nesnažili skrývat, ale chlubili se jimi. Příbuzní popravených byli po masakru pronásledováni bulharskými úřady. Čin byl vyšetřován hned po válce mezi prosincem 1918 a lednem 1990. Surdulický masakr není ojedinělou událostí. Podobné najdeme i nedaleko měst Vranje, Zaječar nebo Kačanik. Slavné obraně Bělehradu se věnovala srbská hiphopová skupina Beogradský syndikát ve své písni Olovní vojnici z roku 2010. Jde o celkem silné dílo z pohledu obyčejného vojáka během posledního útoku v bitvě o Bělehrad. Odkaz na píseň naleznete v popisku videa. V roce 1964 vznikl v Jugoslávii film s názvem Marš na Drinu, který popisuje osudy jednotky srbských dělostřelců, kteří se na začátku války účastnili tvrdých obranných bojů u řeky Driny a Sávy. Je zde celkem realisticky vylíčen charakter bojů na srbské frontě v roce 1914. Film nebo seriál přímo zaměřený na páchání zmíněných válečných zločinů nebo na vyšetřování Archibalda Raise však dosud neexistuje. Dle mého názoru by kratší seriál o tomto vyšetřování mohl být velice zajímavý. Jakákoliv politická destabilizace Balkánu v minulosti způsobila etnické a náboženské konflikty. Ať už šlo o balkánské války na počátku 20. století, první i druhou světovou válku a rozpad Jugoslávie v 90. letech. Připadá mi, že ať už konflikt způsobí cokoliv, tak výsledek je zde vždy stejný. Děsivé je i zjištění, že mnohá jména prvoválečných zločinců se znovu objevuje i během druhé světové války. Pokud se vám toto dokumentární video líbilo, tak můžu zpracovat více balkánských případů. Stačí mi to napsat do komentářů. A jsme na konci vyprávění tohoto děsivého srbského příběhu. Doufám, že jsem vám ukázal něco nového a budu rád, když si toto téma prostudujete více, jelikož je k těmto případům veliké množství dokumentace. Já jsem vám zde ukázal pouhý základ. Pokud se vám moje tvorba líbí, tak mi tam hoďte odběr a budu se těšit u dalšího videa. Video věnuji všem obětem dříve popisovaného bestiálního chování a zmíním zde jména obětí zločinů, které se díky doktoru Raisovi podařilo objasnit.